Dobrý den, dneska si děláme hovězí burger. Vítám tady Gábinu Partyšovou. Ahoj Gábi. Ahoj Radku, děkuji, že jsi mě pozval. Jíš často burger nebo ne? Protože takováhle postava. A tak maximálně jednou v týdnu si dopřeju takovýho hamburgera. Parád, dneska si děláme burger od A do Z. Těším se. Zaděláme si housky na burgery. Není to nic složitýho, proto tu děláme spolu. Poprosím tě o spolupráci. Podej mi moučkovej cukr. Já do hladké mouky nachystané tady dám moučkovej cukr. Ještě dám žičku, ať je to hezky sladký. Poprosím tě, nadrob mi sem všechno droždí. Je. Yeah. Nevadí, se stane. Tak. Na to droždí dáme teplou vodu tak, že v ní udržíš prst. To je velmi důležitá informace. Tak, můžu zkusit? Ano, nesmí být vařící. Aha, dobře, můžeme to tam dáme. Nalít. Ještě vidím vajíčko. Gábi, to budeme jenom potírat. Toto těsto uděláme bez vajíčka, nevadí, je dobře, že se na to ptáš, protože by se všichni ptali, je to bez vajíčka, neboj se. Dej sem špetku sole, tady. Takhle špetku, je to špetka ještě? Ještě kousek, tak. Dáváme to stranou proto, aby nám to droždí hezky kynulo. Tak, teďkonc, tam mám máslo, to mi sem taky nalej. Celý? Ano, klidně na mě tady, to tady míchám, tak. A budeme lajit postupně mléko. Mléko je taky teplé. Ano, přesně, stejně teplé jako ta voda. Neleju rychle. Ne, jsi skvělá, jde nám to dobře. Podívej, nemáme tam žádný hrudky. Až to rozmícháme do krásného hladkého těsta. Samozřejmě můžeš to dělat klidně doma ve stroji, ale mně to připadá, že to rukou zamícháme. Vypadá to jako finále. Tak, máme pěkně zamíchané těsto. Gábi, poprosím tě, posyp to takhle moukou jako pocukrovat, ano. A necháme... Ano, určitě. Tak. Necháme to takhle kynout hodinu. Gábi, máme tady vyválené těsto, připravené vlastně na našich 6 burgerů. Poprosím tě, rozděl to na 6 kusů. Takže nejdřív takhle půlku. A teď 3. Dobře. Já si dneska jedno půjčím. Tady máme mouku, tak se tady namočím. Hele, takhle to zatočíme. Já se hned přidám. Ano, a také to budeme dávat tady na silkan, ale počkej, já to tady dám na to trochu oleje. A co tohle je za formičky? Prosím tě, tohle jsou silikonové formy, které vydrží až 230 stupňů, což je samozřejmě výhoda v tom, že tady mám několik jich vidět. Může dělat doma bagety, malý, velký, může dělat chleba, může dělat celozrnej třeba celozrnej chleba, paráda. Tousty. Tousty, jako funguje to geniálně. Je to jedna z dalších takových, jako řekl bych, forem na další věci, které můžeš vymýšlet. Jo, tak dáme tady burger housky. Tady máme připravený žloudek. Tak tohle je moje premiéra. Burger houska, jo? Burger houska. Všechno jednou poprvé. Ano. Tak. Tak. Já budu sypat semínko, se zamluví. No, to nám to pěkně odsejpalo. Tak, blížíme se do finále. A takhle připravený burger housky budeš péct 200 stupňů 15 minut v rozpálené troubě. Pojď. Jdeme na to. Už jsou tam. Tak. A dáme se do přípravy hovězího masa. Olej na pánek dám. Rozpálíme páne. Tamhle máš něco, co jsem tak ještě v životě neviděla. Co to je? Zase, tvořítko na burgery. Jednoduchý, vezmeš maso, já jsem to samozřejmě předchystal. Ty mletý maso prostě si do toho takhle vymačkáš. Samozřejmě už jsem to tady předpřipravil si lehonce. Hele, koukej. Jo? A máš jeden jako druhý. To je to, co vlastně chceme. Aby to všecko pasovalo do sebe. Tak. Burgery se dělají tak, jak potřebuješ pro pečení. To znamená, pak, když budeš jíst s dětma, uděj si o kousíček víc, pak, když budeš jíst s manželem, s přítelem, s klukem, uděláš si tak, jak chce on. Pravděpodobně středně pro pečení, přesně medium. Takhle připravit burgery se upeče z obou stran. Gábi, tady máš upečené naše burgery housky. Veškeré informace najdeš o těchto formách na našich stránkách teskomaskutí.cz a tady máš parádní burgery, já už přiklopím. Přiklop. Radko, a dali by se dělat i bezlepkový? Určitě, samozřejmě. Přátelé, my vám přejeme dobrou chuť, užijte si to s náma. Dobrou chuť.